Vážení přátelé, vážení diváci, ve vysílání je mým hostem Václav Hrabák, který je zakladatelem iniciativy Národní proud. My jsme s Václavem hodně spolupracovali v době covidu v rámci spojenectví Říp, dnes už zaniklého. A mě, Vašku, prosím tě, hodně lidí psalo, proč se nevyjádřím k tvýmu videu na téma svatováclavský kříž, ostatkový kříž, protože ty jsi jim vzbudil velkou pozornost. A já jim odpovídal, hele, jsme půjčili relikvii na výstavu a ta relikvie se vrátí, nevím, v čem je problém. A pak jsme si začali spolu psát a řekl jsem si, hele, já tě pozvu. A jestli se ti podaří vysvětlit, v čem je problém, tak lidi budou vědět, že problém je v tomhle. Tak díky za pozvání. Ty vítan. Jinak ty jsi homeopat. A původně jsi byl autorem deklarace lékařů. Kvůli kontextu. Tak jestli na to mám už sám nějak navázat, já teď jsem čekal na otázku. Ano, deklarace lékařů, to jsem ještě, já sám jsem nelékař, homeopat, ale s nějakýma kolegama lékařema jsme to dávali dohromady. A tou dobou ta akce naše vyvolala také docela velkou bouři, se k tomu přidalo kromě 85 tisíc jako občanů, lajků, tak i 2000 doktorů a tou dobou to Kupkovi docela zamotalo hlavu už jako, že jo, i v televizi, jakože vlastně začalo se přemýšlet, že by vlastně ty lékaře rád vyloučil, akorát vyloučit 2000 lékařů z lékařské komory není úplně tak. Ale asi k tomu kříži teď hlavně. Ano, je to, když na to pohlížíme jako na nějaký umělecký předmět, umělecké předměty se zapůjčujou, určitě ta ochrana v Německém muzeu je dostatečná, možná i jako na hodně vysoké úrovni, takže jako toho bych se nebál. Ale on ten kříž korunovační je, on není moc znám v českém prostředí. Všichni známe ty úplně přímé korunovační klenoty, které jsou uloženy v korunní komoře. Koruna svatováclavská, žezlo, jablko. A já sám jsem ani nevěděl, že žezlo a jablko není z doby Karla IV. Jsou to nějaké pozdější jako výrobky a ty původní žezlo a jablko jsou uloženy ve Vídni, jsou vystaveny a Zdeněk Koudelka, možná ho taky lidé znají, právník, který taky v době covidové se jako objevoval i v médiích, tak on se snaží už několik let o to, aby se nám tyhle důležité předměty pro nás vrátily a zatím bezúspěšně. No a potom ten korunovační kříž právě nechal tou dobou, kdy Karel IV. Nechal zhotovit tu svatováclavskou korunu, tak jako druhý nejdůležitější korunovační předmět právě nechal vytvořit ten korunovační kříž. A kromě toho, že to je tak jako důležitý předmět pro tu korunovaci a pro celý náš jako národ, pro ochranu vůbec naší země, tou dobou Českého království, teď už jsme jiná forma státu, ale jakoby ta česká kotlina
moravské markrabství původně, tak vlastně je to opravdu ten náš stát, takže ten kříž byl strašně důležitý předmět pro náš stát. Tou dobou se neřešily až tak jako národy vlastně, tak jak je vnímáme teď, ale samozřejmě prostě ten náš stát je velmi výrazně národní, takže i pro ten náš národ. No a zároveň i pro tu korunovaci, to mě docházelo až časem, když jsem na tom přemýšlel, vlastně ten panovník při té korunovaci byl korunován tou korunou a přitom byl přítomen ten kříž, na který vlastně on tou dobou se neskládal slib, ale vlastně před tím lidem, před tím národem, vlastně byl tam ten kříž součástí jako ta nejvyšší duchovní... Chytám to. No, takže vlastně i ten panovník jakoby přísahal, že bude jako pracovat pro účely toho nejvyššího dobra. Je to nějaké slib Bohu. No ano. A ten kříž, zároveň ten Karel IV. Ho chtěl jako tak nabít tolik silnou energií duchovní, křesťanskou. Ono je jedno, jestli teď samozřejmě přímo zapsaných katolíků je tady velmi málo, ale tou dobou prostě ten stát na tom byl založený a bylo to ta nejvyšší jako duchovnost, takže i pro některé, ani ne přímo katolíky, ale křesťany obecně, i pro jako nekřesťany a jiné lidi, stejně to je symbolika té nejvyšší duchovnosti. A on to, co legitimizovalo panovníka, a nejenom panovníka, ale vůbec nárok a vládu, to bylo od Boha. A pokud to nebylo od Boha, tak to byla prostě hromada hnoje. No. A on právě, aby to opravdu byl tak silný předmět, aby tam opravdu byla ta duše toho tý nejvyšší duchovní síly, tak on shromáždil, on teda byl velký sběratel, on celý ten svatovický poklad je mnoho různých relikví z celého světa, mnoho ostatků různých svatých. Pro kvůli mnoho... ním postavil Karlštejn konec konců. Ano. A pro mnoho lidí v současné době taky kousky kostí nějakých lidí se může zdát pofiderní, ale jako proto křesťanství to má obrovskou sílu a hodnotu a oni se k tomu modlí, takže tam zase dodávají tu energii té modlitby. A právě v tom kříži přímo je součástí toho kříže jakoby autentická část kříže, na kterém byl Ježíš ukřižován, nějaké trny z koruny, kousek hřebu. Takže jako takové jako části relikvie přímo toho Ježíšova ukřižování, potom kousíčky, ostatky těch zase nejvýznamnějších svatých, svaté Anny, což byla babička Ježíše, matka Panny Marie, svatého Jana Křtitele. Takže vlastně tento komplex je i vůbec ve světě unikátní. Já jsem o tom kříži měl dřív taky jenom nějakou matnou představu, ale když jsem se teď tím zabýval víc, tak on to je i unikát v křesťanském světě nejenom, jako že by to byl v Čechách nebo v Česku ten jako nejposvátnější křesťanský předmět, ale je to unikátní i v rámci celé Evropy. Jako je to, někdo je to i o tom mluví, že to je... formátu. No. Bůh ví, co mají ve Vatikáně, ale v prostoru mimo Vatikán je tenhle předmět mimořádně zajímavý. A mimo možná Jeruzalém a zase tam ta oblast samozřejmě spojená přímo jako s životem Ježíše, tak opravdu, opravdu unikátní. No. Tak a teď vlastně k tomu... To se stalo. Jenom, aby jsme se tak seznámili vůbec, co to je za předmět. Takže i pro vlastně ten národ, stát, je to vlastně důležitější věc, důležitější předmět, než právě třeba svatováclavská koruna. A přitom všichni víme, jak jako je to
střežené národní bohatství, jsou k tomu těch 7 klíčů, jeden má prezident a tak dál. Jako nikoho by nenapadlo ani trochu, že se koruna vezme a odveze se někam mimo republiku a bude se vystavovat. Ještě navíc na místě jako běžné umělecké galerie mezi obrazama, ona ta výstava je ještě nějakým způsobem zkombinovaná s výstavou nějakých dalších malířů. Já to zkoumal, jsou tam velkoformátové fotografie Josefa Koudelky a potom instalace jistého Edmunda de Waal a Juliana Rosefelda a celkově to tvoří zvláštní kompozici. My víme, že umělci vidí věci jako svým způsobem, ale pro nás to není úplně srozumitelný, proč museli vzít zrovna ze svatého Víta prostě korunovační kříž, tu bystu svatého Vojtěcha a kdo ví co ještě a postavit to mezi pardon, co řeknu, tyhle divné věci, které jsou tam ještě dál vystavený, no. Takže celý je to takový jako i tou formou trochu bizarní, ale vlastně ta symbolika toho, že opravdu nic takového bychom se svatováclavskou korunou neudělali a přitom cennější předmět, o kterém sice lidé neví tolik, ale a nejenom to, že to je cennost, ale to, že to je skutečně spjatý s tím naším státem, jako taková skutečně nejdůležitější věc, která vlastně bdí nad tou hlavou státu. Samozřejmě za doby Karla IV. Se netušilo, že budou někdy nějaký prezidenti, ale vlastně i by měla bdít nad tou nějakou službou tomu nejvyššímu dobru té současné hlavy státu a oni to vezmou a jenom to tak jako pošlou právě na tu zvláštní výstavu nějakých současných umělců a ještě tomu korunu nasadili tím, že to udělali v den výročí německé okupace 15. března, což jako ta celá symbolika vlastně... Nejmenším necitlivé a podivné, no. Mají 365 dní v roce a oni to dají na den porobení Čech-Němci, jo. To se nepovedlo, no. A byl u toho přítomen náš prezident Petr Pavel, byl u toho přítomen, což jsem se teda dověděl až poté, co jsme udali to první vysílání, dokonce Dominik Duka, kardinál. Takže ještě i ta symbolika toho je tak, když se nad tím člověk přemítá, promýšlí, je to skutečně tak, co se stalo, co se děje, jako jak je to možný. No? Jako spousta reakcí na to jako byla i na to naše video, že ono to bylo ještě tak zvláštně neutajené úplně, protože jinak bych se to ani sám nedozvěděl, ale byla to jako taková okrajová zmínka na konci článku o tom, že právě Petr Pavel navštívil Drážďany. A poslední dva odstavečky byly věnované tomu, že vlastně je zároveň zahájil unikátní výstavu svatovického pokladu, který v této velikosti nikdy neopustil Českou republiku. A to bylo, takže nám to všem bylo oznámeno tak jako ad post a ještě tak jako velmi upozaděné v nějakým běžném článku až úplně na konci, kam v současné době mnoho lidí ani nedočte a trochu to problesklo snad ČTčkem, i když nevím, jestli to bylo součástí přímo hlavních zpráv, já už jsem to viděl jenom z toho ten záznam. Takže celé je to tak podivné, tak jako dotýkající se to duše vůbec toho našeho státu a plus ta symbolika, že no a mnoho lidí na to reagovalo.
to nemůže být pravda přeci, to jako, jako kde jsou nějaký zdroje, protože nic takového by si snad nikdo nemohl dovolit a možná tam poslali jenom kopii, no, a tak. A jako některé reakce byly na to, že vlastně nemůžou ani o tom nic dohledat, že ono to opravdu, samozřejmě když trošku s Googlem se jako tam dalo pár klíčových slov, tak to šlo najít, no, ale nikde moc to nebylo vidět. Takže to je to, co nějaký ten začátek, kdy jsem si řekl s dalšími kolegy, že kolem toho by bylo dobré to jako přinést na veřejnost, ať se o tom aspoň ví, ať se o tom veřejně diskutuje, ať je to téma. No. Je to v pořádku, protože je to společná věc. Víš ty, co ono v naší zemi se pokoutně děje, skoro všechno. A tím, jak se určitým způsobem rozpadla společnost, tím, jak se rozpadá stát, tak je to přirozený put sebezáchovy, kdy my se ptáme, ty se neptáš, ty si prostě spunktoval lidi, jako ptejte se, zajímejte se. Hele, informovali o tom Němci, to dosti důkladně, už 8. března v Süddeutsche Zeitung, což je Mnichov daleko prostě od Drážďan, velký článek právě o tom, že tyhle klenoty nikdy neopustili republiku, a i to tam bylo postavené do toho kontextu, že ministryně kultury Saska poděkovala za důvěru a ministerský prezident Saska tam byl u toho a ten Petr Pavel. Takže z toho mediálního fofru na německé straně je znát, že oni si to uvědomují velmi dobře, tu hodnotu. A já sám jsem o žádným korunovačním kříži, ostatkovým kříži nevěděl, a v podstatě tenhle renonc, protože já s tebou souhlasím, že takováhle věc by se vyvážet neměla, tenhle renonc nás aspoň upozornil, jak důležitý ty předměty toho svatovíckého pokladu jsou. Když se dívám na německou Wikipedii, tak ona je stejně precizní a stejně důkladná jako česká Wiki, která ten svatovícký poklad vypisuje ve všech prostě těch podrobnostech. A tím, jak v tom státě v podstatě naprostý rozklad a chaos, tak my máme přirozenou obavu, aby se nám náhodou nevrátila nějaká kopie, nebo aby zatím nebylo prostě ještě něco jiného. A tak jsme blízko tomu se modlit, když už se to stalo, tak ať nám to tam nějak neudělají s tím nějaký prostě čáry máry nebo divný věci prostě, no. Já jsem se i dověděl, což není oficiální ověřená informace, ale opravdu jako volalo i hodně lidí a někteří se ptali, někteří naopak poskytovali další informace. A i jsem zachytil nějakou informaci o tom, že ještě i německá strana, aby na nás byli tak jako hodní, takže i nabídli, že by nám ten kříž jako vlastně zadarmo zrestaurovali. Takže on ještě tak jako možná tam koluje nějaký nápad, že on ten kříž bude půl roku v té galerii a pak teda, že by ho ještě rozebrali a trošku to tam jako počistili, přitom on byl celkem nedávno restaurován českým restaurátorem, jsem s ním taky mluvil, jenom teda krátce, takže nemůžu nějak jako říkat jeho názor na celou věc.
Ale. Jo, ale je to potvrzený. Prostě není to jedna paní povídala, ale víš, No, že byl restaurován a kdo je restaurátor, kdo právě ho já jsem ho restauroval, prostě ano. našel, právě on o tom, to můžete taky všichni dohledat, dogooglovat, on právě mluvil v médiích, mluvil o tom restaurování a právě tam přímo říkal, že ani Češi vlastně neví, že tohle je úplně nejcennější památka česká, právě cennější vlastně než ta svatováclavská koruna. Ve který mimochodem ty originály kamenů byly údajně zcizeny a vyměněny už v době vlády Rudolfa II. Hele, a jestli to chytám správně, tak on ten kříž byl umístěn na hradním nádvoří v té takzvané kapli svatého kříže, což je takový jakoby kostel, ale empírový, novověký, který v tom hradním nádvoří tak zvláštně jako trčí do prostoru, čímž to nádvoří dělá o poznání hezčí. Ale tam se dějí i ty výstavy korunovačních klenotů, když se stojí ta prostě fronta, kde lidé, kteří mají úctu ke svatováclavskému pokladu, se jdou podívat a spojit se prostě s tou energií, tak se to děje právě do této budovy a na toto schodiště. Prosím tě, vznikla petice. Možná je to dokonce tak, že si tu petici dělal ty. My jsme dneska zveřejnili výzvu. Ona mezi tím, jeden pán, se kterým jsem dneska taky, už jsem s ním byl díl v kontaktu, vytvořil petici, kterou si chce nějakým způsobem vést jako sám. Takže právě kvůli tomu jsme se taky na tom jako dneska potkali a podebatovali s tím, že určitě chceme spolupracovat, ale tím, že on si to tak jako chce jet jako po svým, čistě tou písemnou formou. A to je ten pan Jiří Folajtár, teď to vidím, že on si povídal s naším kamarádem Václavem Jirkou Havlem. Tak on to chce mít jenom v té písemné formě, zároveň my máme i z minulosti právě, jak jsem říkal o té deklaraci lékařů a nebyla to jediná podpisová akce, tak jsme chtěli stejně, aby se k tomu mohli opravdu připojovat veřejnost i v té elektronické podobě, aby se kolem toho mohlo zhlukovat víc lidí. Takže kvůli tomu jsme právě dneska zveřejnili tu výzvu za navrácení korunovačního kříže zpátky do Čech. A už během těch pár hodin se docela rozjelo podepisování, takže určitě i naši posluchači, pokud budou chtít, nevím, jestli tam pak sám přidáš nějaký, nebo jestli můžu říct ten link na to. Prosím tě, určitě ho dám do komentáře, do popisu toho YouTubeka. A prosím tě, i za sebe musím přiznat, že ta rezonance mezi lidmi mě překvapila, protože od těch covidových dob nejpozději my jsme si velmi dobře vědomi prostě té apatie, jo, a té marnosti a toho, že můžeš lidem prostě říkat cokoliv, jo, že zítra Česko nebude už prostě, už jsme úplně jako otupělí vůči čemukoliv, protože víme, že fakt je možný úplně cokoliv tady prostě. Když Martin Koller mluví ve videích se Jirkou Havlem zcela vážně o tom, že nad Pražským hradem se rozprskne jaderný hřib, tak hele, to jsou věci, které už nikoho nezajímají prostě, jo. Ale potom tady odvezou takovejhle jako předmět sakrální a v té veřejnosti to zarezonuje, no.
My jsme právě původně si říkali, jsme už si říkali, že vlastně by to stálo za to už jako nějakou tu podpisovou akci rozjet hned s tím videem vlastně, že jsme zároveň cítili, že by se to lidí mohlo dotknout, ale pak jsme si říkali, že ono, spousta lidí vůbec neví, že ten kříž existuje, že možná, já to nevěděl. Že to nebude nikoho zajímat, tak jsme si říkali, tak nebudem zas to přehánět, ale právě pak, jak se to rozjelo, a i když jsme sledovali počty shlédnutí jenom na tom jednom našem YouTubeovém kanálu s tím, že to ještě běželo po Facebookách a tak, takže jako ono pak se to dalo, by nasčítalo. Ale sledovali jsme to shlédnutí průběžně a měli jsme z toho samozřejmě radost, že to vidělo několik desítek tisíc lidí a pak jsme jako třeba tam bylo už jako 37 tisíc shlédnutí a pak znova jsme se koukli za hodinu a bylo tam zase 35 tisíc shlédnutí. Jakože oni skutečně, a pak už jsme si to fakt jako fotili a tam najednou prostě pár tisíc jako různě ubylo, pak to zase postupně naskakovalo. Takže oni i jako... Zdá se, že i velký bratr zbyskil. Zdá se, že jsme se jako dotkli něčeho, co skutečně chtějí, aby se to jako ututlalo, aby kolem toho ta energie jako se nesršela. Takže ono teď tam je zrovna kolem nějak 37 tisíc shlédnutí, ale to reální číslo je možná jako v dvojnásobek a více. No. Takže jako skutečně ten zájem nás samotný překvapil, že to nerozhořčilo jenom nás, ale že to teda pak rozhořčilo i teda mnoho lidí. No. Víš ty co? Ona tu existuje určitá analogie s jiným předmětem, který lze dohledat na Wikipedii jako Longinovo kopii. Je to velice poutavé čtení, případně svaté kopii. A to měl být ten bodec na dlouhé holi, kterým onen římský voják jménem Longin měl probodnout Kristův bok na ujištění se prostě, že Ježíš skutečně zemřel. Ale jak to bylo doopravdy, jestli existoval nějaký Longin, nějaký kopí, prostě ne, že bych byl u toho, abych to mohl dosvědčit. A ta Wikipedie je spravovaná v tomhle směru velmi jako poctivě, kdy prostě připouští všechny jako varianty a různý další kopie a tak dál. Nicméně, co je nespochybnitelný, zejména díky britskému badateli Trevor Ravenscroft, se jmenuje ten pán Ravenscroft, něco jako havraní síla mimochodem, jo. Tak ta kniha Kopie osudu, která vyšla v nakladatelství Eminent, popisuje, jak mimořádný zájem měl na tomto de facto okultním předmětu Adolf Hitler. A pokud by to bylo doopravdy tak, jak tvrdí Trevor Ravenscroft, že Hitler velmi dobře věděl, co dělá, k čemu to Longinovo kopí chtěl, a ono snad bylo uloženo ve Vídni a Hitler byl Rakušan, takže v tom jako místním podání Rakušané asi spíš věděli, o co jde, než prostě Francouzi nebo Britové a tak dál, tak i tohle v nás potom vyvolá určitou nejistotu, jestli s těmito předměty nemá být naloženo nějak, jaksi, protože vidíme, že ten evropský pořádek se rozpadá, světový pořádek se rozpadá. Tyhle úžasné uskupení, jako je Severoatlantická aliance, Evropská unie, tady za 5-10 let už vůbec nemusí být a každý ten stát může hrát za svoje proti všem ostatním. Jak se bude vyvíjet příští příběh Německa a Polska, na to jsem velmi zvědav. A já se domnívám, že za tou naší obavou, aby ten svatováclavský kříž nebyl zneužit, je prostě i tenhle kontext, kdy se všechno rozpadá,
jistoty mizej před očima a my máme potřebu se vracet k těm úplně prapůvodním stavebním kamenům, na kterých je náš stát postaven. Hele, za sebe připouštím, že možná bude v budoucnosti všechno jinak, že celá minulost zmizí a vzpomínky a s naší generací a příští generaci tohle bude úplně prostě jedno, protože možná to bude jedno, protože se ten energetický stav světa tak moc promění, že to tady bylo nebo nebylo, bude jako irrelevantní, jo? Ale v té naší generaci cítíme zodpovědnost za kontinuitu, za minulost, za to, co tady předkové vytvořili. Vznik našeho státu byla nanejvýš komplikovaná záležitost. Rok 1918. Zase naše děti o tom nemají šajna, ale někdo musí držet povědomí o tom, jak těžký a složitý proces to byl, no. Já právě, ono to má dalších více konotací, celá věc. Jedna z nich, když si právě zmínil 1918, já když teď jako i mluvíme, říkal si, že právě ta má aktivita teď hlavní je ta iniciativa Národní proud, hledáme vůbec tu, nebo snažíme se rozhýbávat tu identitu národní a to nějaké národní sebevědomí, tak my moc v té nedávné historii vlastně nemáme moc po čem šahat. Jako jsou tam nějaké světlé okamžiky, ale vlastně když jdeme zpátky, kdy skutečně ten náš stát byl jako silný sebevědomí, tak jako jsou jiné státy, i evropské, tak ono skutečně jako skoro nejbližší doba, kdy ten stát takový byl, je ta doba Karla IV. Vlastně proto i mě to o to víc vlastně jako zajímalo, nebo i pobouřilo, že vlastně ta doba, kdy to byl nějaký náš zlatý věk, kdy jsme skutečně byli stát na tom evropském území číslo jedna, a tím nechci říct, že máme být číslo jedna, pro Bůh. Ale jako sebevědomý stát, tak potom už to nikdy vlastně nebylo až takové, a asi nebudem zabíhat do 1918, ale jako ten jeden z mála takových světlých okamžiků té národní hrdosti, odvahy byl potom při mobilizaci proti okupaci Německu, proti okupaci, kdy během 2 dnů bylo na hranicích milion lidí, jako to, opravdu celý ten národ se rozpohyboval, protože chtěl... Příběh kasáren ve Frýdku Místku a podobně, ano. To nebylo nic, kam, že by ta vláda nutila lidi jako musíte se odvést, naopak lidi se hrnuli jako chránit náš stát. Hele, složitý příběh, protože Edvard Beneš věděl velmi dobře, jaká hra se tady hraje, že v ní nelze zvítězit. Mimochodem, otevřu určitou ezoterickou stránku. Když jsem si chystal přednášku o horoskopu Edvarda Beneše, ale mě tu jakají děti za dveřma, já je tam něco vařej nebo co, vydrž, jo? Děcka vysílám, jo? Hele, mně se stalo něco, co jsem nečekal, totiž, že Edvard Beneš za mnou přišel dohlédnout, co o něm píšu. Mm-hmm. A dal mi najevo, jako, že je to pro něj velmi důležitý a že by nerad, kdyby tam byly jako nepřesnosti nebo kdybych tam byl tendenční. Mm-hmm. To nějak zasunul jako v paměti, pře věci přicházejí, odcházejí, ale potom asi 3/4 roku pozdějc mi říkal jeden z mých učitelů, že za ním přišel Edvard Beneš, aby mu ukázal,
jakým způsobem má probíhat jakoby intronizace panovníka. A že to je určitý historický postup, který je blízko tomu, aby se ztratil, ale že by to bylo špatně, protože právě dodržení toho správného postupu dá panovníkovi onu prostě sílu a moc a tak dále, jo? Kde Beneš to možná měl zase z nějakých jako zednářských loží, kterých byl nepochybně členem, ale když si otevřel historii, prosím tě, tenhle svatováclavský kříž, on byl vynesen, nebo zacházelo se s ním v době, kdy se Habsburkové ujali vlády nad zeměmi koruny české po bitvě u Moháče 1526, ten Ferdinand I. Habsburský, tak tam tenhle předmět byl velice jako použit, aby Habsburkové mohli legitimizovat tu svoji novou vládu nad Čechami. A když jsi zmínil Karla IV., pro mě jsou tam důležitý, prosím tě, dvě věci. Za prvé, že s ním určitým způsobem, nemůžu říct, že všechno skončilo, ale po něm už nastal sešup. Mimochodem, on sám se narodil, prosím tě, v tom roce 1305, když Francouzi jedli žáby. A Francouzi jedli žáby, protože tam dva, ne-li tři roky po sobě pršelo a pršelo a neúroda a všechno mokrý a žádný obilí a desítky procent populace Evropy vymřely. Pražský hrad byla hnusná, špinavá, smradlavá díra, do který se jeho rodiče, mladí lidé, nemohli ubytovat. Takže jeho, ta česká maminka, prosím tě, porodila. Jestli tušíš, kde v Praze je kostel svatého Jakuba? Za Kotvou. No, tak tam jsou ty ulice jako Štupartská a jestli Templová, nebo jak se jmenuje. A byl tam, prosím tě, dlouho podnik, který se jmenoval, teď nevím, jestli Chapeau Rouge nebo Moulin Rouge, prostě je to jako taková lepší varianta bordelu. Ale proč ti to říkám? Protože tohle je dům, ve kterém, nebo v předchůdci tohoto domu se pravděpodobně Karel IV. Narodil. Jo? Proč? Protože na hradě byl diskomfort a bordel a smrad. Nicméně Čechy doopravdy byli v téhle síle do té míry, že i William Shakespeare v různých svých dílech zmiňuje českého krále, který poslal své dary jakožto znak nejvyššího uznání, že český král poslal své dary. A ono to, prosím tě, celý stojí na stříbře. Na stříbře zejména z Kutné hory, Jeseníků a co je Hradec nad Moravicí ve Slezsku. Jo, tak celá ta jako nádhera a sláva pozdních Přemyslovců souvisela se silou žoldnéřů. Proto my jsme dobili Balt a až po Terst u Jaderského moře sahalo naše území, protože jsme to zaplatili stříbrem. Tak to jsem se trochu rozpovídal i trošku na doklad té určitý historické relativnosti. Víš, že vzestupy přicházejí, vzestupy odcházejí. Hele, jsem toho mínění, že sláva Čech se vrátí úplně na max. Zároveň ale mám tušení, že už to budou trochu jiný Čechy, než jaký tady známe dneska, když se podíváme z okna. Hele, mám tušení, že v Čechách a v Praze bude střed Evropy. A zároveň z toho mám trochu hrůzu, protože představa, že by Evropská unie prostě padla v Bruselu a nastěhovala
se nám sem do těch našich tady věžáků a přistěhovalo se sem prostě 10 tisíc nějakých euročuráků, který vyberou bydlení a nebudeš se mít kde najíst a za co najíst, protože to bude tak drahý a nezaparkuješ, že se na to vykašleš. Takže už teď vidíš v novinách titulky, že lidé si Prahu nemohou dovolit a shodou okolností i my se ženou z Prahy odcházíme. Přestali jsme se tu cítit dobře a přiznáváme, že je to na nás drahý prostě. A to radši nějaký Beskydy a na kopci a čumíš do kraje prostě, no. Hele, my spolu nahráváme na velikonoční pondělí mezi 10:30 a 10:30, tak máme takový svérázný večerní horoskop. Horoskop, rozhovor, promiň. U mě rozhovor a horoskop se do velké míry překrývají, víš? Václave, ty jsi homeopat. Setkejme se znovu během pozdního jara a popovídáme si o homeopatii. Co ty na to? To budu moc rád. Popovídáme. Hele, vím, že jsem ten směr našeho povídání stočil nějakým ještě dalším směrem, ne, ale přineslo se mi inspiraci, prosím tě. Jestli mohu, právě ta doba Karla IV., ty jsi to sám jako přines, je skutečně jako hodná toho se jí jako zabývat a přemýšlet nad ní, protože on tady, to co on budoval tu Prahu na nějaké paralele s Jeruzalémem, jako ta magičnost té Prahy je skutečně tak jako důležitá, jeden z mála, pak Rudolf II. To taky pochopil, ale to tady my máme. Jako Osmicích pá kaple v prostředku Karlova náměstí, největšího náměstí ve střední Evropě, která měla být pilířem světa. A právě, když si na to narazil, právě v té kapli se tenhle ten kříž korunovační vystavoval na svátek kopí a hřebu, který přímo byl jako ustanoven svátek přímo k tomu vystavování vlastně tohohle toho kříže. Jo, právě to bylo ještě takhle propojený s tou kaplí. Uprostřed toho Karlova náměstí teď skrz tu kapli vlastně jedou koleje. Jedou tramvajový koleje a pod těmi je metro, jasně. No. A ten svátek zrovna se blíží, protože odvozený je šoupací tak jako Velikonoce, je odvozený od Velikonoc a vlastně bude příští pátek 12. dubna. A nejblíže této kapli stojí kostel svatého Ignáce, ergo provinciálát jezuitského řádu, kteří tam umístili své centrum, což já jakožto bývalý řádový příslušník nemohu nevědět. Nicméně beru věci, jak jsou prostě věci. Takhle šla historie, no. Václave, já ti dám slovo na závěr, protože je to celé tvoje iniciativa, tvoje jasnozřivost. Jakýkoliv vzkaz divákům si přeješ poslat, kromě toho, co napíšeme do popisu videa. Máš k tomu prostor. Tak hlavně mluvíme o tom kříži. Já myslím, strašně důležité se o to zajímat. Snažit se ty souvislosti vlastně vstřebat. Ono i sice byl to, myslím, připravený hanebný čin, ale je to na druhou stranu pro nás velký dar, protože Češi skutečně ani nevěděli, co tady máme, takže to je i vlastně šance se dotknout něčeho hluboko v nás a v naší skutečně toho národního, toho, že jsme v srdci Evropy, toho, že tady skutečně stojíme na kořenech, aniž bychom to tušili, tak vlastně si na to šáhnout, propojit se s tím. A myslím, že to je právě ta síla, která skutečně může nastartovat to, že ta Česká republika bude srdcem, centrem energetickým, kulturním Evropy. A určitě si nemyslím, že teda tím nehezkým způsobem, tak jako je teď Brusel, že to bude právě postavené na tom, čeho
Dej to pánu. Karel IV. To nebyl tvůrce, ten byl jenom nástrojem taky těch jako sil. On to nevymyslel, že jo? On jenom jako se účastnil, dal do toho svůj jako přispěl k tomu nějakému dílu, ale byl to taky jenom stavitel, který navazoval na nějaký kořeny a zase to poslal dál a my na tom právě musíme stavět my. Ale musí se ještě mnohé posunout a probudit, protože kdyby se tady mělo něco takového začít stavět za současných okolností, ne, nejsme připraveni, ale jednou budeme. Hele, v tom tvém závěrečném slovu promluvila ona tvá kombinace aktivisty a léčitele, tak jsem moc rád, že jsem to vnímal. Hele, já ti děkuju, že jsi divákům mého kanálu vysvětlil situaci, popsal detaily a nechme teď už na divácích, jaký komentář nám tady připíší, případně jaký vlastní energetický postoj tam zaujmou k tomu, aby se věci mohly jednoho dne dát do pořádku a aby jsme na to nečekali celou věčnost. Díky moc. Děkuji za vysílání. Václave, ahoj. Ahoj.